Dobré ráno, dámy a pánové, dneska jedu konečně zase za Amy a tak trochu nestíhám. Je za minutu 11, já jsem jako měl na vlak vyrazit před 3 minutama, ale snad to stíhám, já si většinou dávám velký rezervy, kdyby náhodou a tohleto. No, nestihl jsem tady vůbec uklidit, ale vůbec. Zaspal jsem, zase jsem to tradičně podělal, takže je tady bordel jak blázen a ani nemám moc čas se s vámi teďka vybavovat, protože si musím jít ještě rychle zbalit. Takže se vám pravděpodobně ozvu buď z cesty, anebo už se samotnou Amy. Já už tady čekám třeba půl hodiny, mrznu, ale miluju tohle počasí, takže mi to nevadí. To, co mě trošku vadí, je to, že se mě chce na záchod, ale nebudu platit 10 korun tady na nádru, abych si mohl chyt vychcat. To ne. To si radši počkám. Kolik? 18 minut. Pokud nebude další zpoždění, tak během 18 minut by tady měl být vlak. Do toho si krásně nasadím, ten bude hezky vyhřátej. Budu se vychcát. Dobrý. Ale jako už tady čekám 40 minut. A už těch 40 minut chci zasáhnout. A je vítr jak blázen. Tak jo, dámy a pánové, jak jste si mohli všimnout, už jsem teda doma. Už jsem se vrhnul teda do uklízení tady studia, je to hrůza. Čekuj to. Fakt, tolik bordelu, ach jo. Už tady teda začínám dělat provizorní setup na to, když budu doma. Jo, takže ten stůl pravděpodobně teďka bude tady, tohle si to naplesknu na to hezky. Což znamená, že když tady budu točit, tak tohle bude nějaký cca pohled. Nebo možná tenhle. Nevím, každopádně cesta byla v pohodě. Až na to teda zpoždění, tak to bylo reálně v klidu. Amy zase vyrostla jak blázen, už má asi 9 kilo. Jo, když si vzpomenu, jak byla malinkatá, tak teďka už je to dvojnásobnej obr. S tím, že teda jsem strašně unavený, já si to nechám až na zítra, to uklízení tady. To já nevím proč, ale mě vždycky ta cesta neskutečným způsobem vyšťaví. Takže jako reálně přemýšlím nad tím, že to tady asi uklízení nechám na zítra. A že si teďka asi půjdu ještě hrát s Amy. Protože jsem ji zase týden neviděl, co týden? Díl jak týden jsem ji neviděl vlastně asi. Nevím, jak dlouho jsem ji neviděl. No to nevadí, hele. Každopádně zítra to tady 100% doklidím, to uvidíte určitě ve vlogu. Zítra to tady doklidím a nestíhám video na dnešek. Nestíhám na dnešek video, takže tam asi mrsknu nějaký short s Amy, ať prostě něco máte. S tím, že ani nestíhám day vlogy. Takže se nám zase jednou malinko buduje skluz, takže teďka zase budou třeba 2 dny vycházet dva vlogy denně, abychom zase dohnali ten skluz, jo. S tím, že když na tím teďka tak přemýšlím, tak já tady vlastně nemám klávesnici ani myš. A slyším Amy štěkat, asi už se probudila, no tak to si s ní totálně půjdu hrát, hele. Jsem zvědavý, jak to zítra stihnu. S tím, že teda v sobotu jedu za babičkou, jo, teďka měla narosky, tak ji jedeme popřát. S tím, že vůbec nevím, co teďka jít dělat. Chci uklízet, ale necítím se na to vůbec, takže si pravděpodobně půjdu jako hrát s Amy, pak si dám véču a pak asi půjdu reálně spát, nebo já nevím, já fakt nevím, co mám teďka dělat, hele. Ale absolutně vůbec, netuším. Zároveň zase budu muset popřemýšlet nad tím, co všechno vezmu potom domů, jelikož zase tady mám svůj turistický bagel, zase se mi tam vejde plno věcí. Přemýšlím, že bych vzal zase nějaký hry, možná si vezmu stojánek na sluchátka, který jsem měl, protože ten by se možná mohl hodit. Druhý sluchátka si vezmu, to je dobrý nápad, druhý sluchátka si vezmu. Jo, jelikož když s přítelkyní koukáme na něco na kompu, tak já mám zaflusaný sluchátka od Apple a ona má ty moje, takže abychom měli oba stejný. To jsou ty šedý sluchátka, ty si můžete pamatovat, pokud jste sledovali Hello Neighbor časy v 2017.
18. To jsem měl ještě ty šedý Sennheisery, pokud si dobře vzpomínám. No a jako nevím co dělat, dámy a pánové. Tak si tady s váma povídám, klasicky prokrastinuju, protože prostě se mě nechce uklízet, jelikož já celkově rád uklízím, ale když je toho bordelu hodně, tak je to strašně demotivační, protože vím, že to bude trvat dlouho a já nechci, aby to trvalo dlouho. Plus ještě jako už jakožto astmatik v dětství, tak se mnou dál táhne prostě alergie na prach, takže já tady reálně kejchám celou dobu. No teď to přijde? Ne. Jo? Ne. Chci se mi kejchnout jak blázen, nevím. Ale tak jo, asi to tady ještě nějak trochu poklidím. Bohužel, ale myslím si, že dneska ten počítačový setup jako tady nesprovozním. Takže ještě teda pojďme udělat jednu věc, a to sice podívat se na balíček, který mi přišel do Alzaboxu tady. Doufám, že to je v klidu vidět. Pojďme se na to. Yes. Takže. HDMI na mini HDMI, abych mohl zase streamovat, jelikož ten můj kabel pravděpodobně odešel. Pokud tohle nebude fungovat, tak mě odešel celý kamlink, ale to se dozvíme, až budu zpátky v bytě. Konečně, Riders Republic. Vzal jsem tu Ultimate Edition, protože na tuhle hru jsem fakt čekal strašně dlouho. Steep je jedna z mých nejoblíbenějších her a pravděpodobně ta nejoblíbenější, co se sportovních her týče. A Riders Republic je takový nepřímej sequel. Jo, vzalo to všechno, co bylo na Steepu dobrý a vytunilo to akorát všechno na max. Takže na tohle jsem strašně zvědavý a strašně natěšený. Bohužel nevím, na čem to budu hrát, protože mám Xbox Series S a ten nebere. Jako ten nemá romku. Jo, Xbox Series X nemám, jelikož nejde nikde koupit. A nevím, jestli úplně chci tuhle hru hrát na Xboxu One. Jo, když to je na ten Xbox Series optimalizovaný, tak by to asi nebylo od věci. Takže pravděpodobně tuhle hru si zahraju třeba až za měsíc, za dva, kdo ví. Ale začnu intenzivně schánět Series X-ko. A potom konečně Média na Blu-ray. Háněl jsem ho třeba půl roku, nikde nebyl. Maximálně ve Steelbook edici a Steelbooky já nezbírám a přijde mi to. Jako dobře, jsou tady Blu-ray sběratelé, co hantějí Steelbooky, já bohužel, nebo bohu dík, nejsem jeden z nich, protože to je drahá záležitost. A konečně, nevím, jestli byl nějaký re-release, nebo jestli prostě akorát doskladnili, ale objevil se taky na Alze Média i Média 2, takže jsem to tam vzal absolutně bez váhání. Takže to byl takový menší nákup na Alze. S tím, že zase slyším Amy, takže asi za ní už poletím. Což znamená, dámy a pánové, já jsem moc rád, že jste dokoukali tenhle ten vlog až sem. My se uvidíme zas a jednou zítra. Zítra pravděpodobně můžete čekat víc Amy. Jo, teďka taky mohl bych jít nahoru a mohl bych s ní něco natočit, ale nechce se mě, chci si s ní prostě pohrát, dlouho jsem ji neviděl, takže dneska jste viděli Aiminku jenom tak jako malinko a zítra vám ukážu, jak vyrostla blázínek, jak je obrovská najednou. Tak jo, hele, mějte se krásně, uvidíme se zítra a zatím čahoj.